Krásný energický den a dnes si představíme Audi e-tron Quattro Sportback ve výkonovém provedení označeném jako 55. Dynamika a fun faktor Audi e-tron Sportback. Sportback můžete mít ve třech výkonnostních provedeních. Vždycky to je quattro, vždycky to je čtyřkolka, virtuální quattro, protože máte motor na přední a na zadní nápravě, respektive v tom nejsilnějším provedení máte ty motory dva, to znamená jakoby na jedné nápravě, to znamená celkem tři. To označení 50 je vůz, který má o něco menší baterku a má maximální výkon z těch dvou elektromotorů 230 kW. Ten testovaný vůz, tak ten má až 300 kW, 408 koní nádherných. A nejsilnější verze, a to je označení 55, a nejsilnější verze, která je označena jako 55S, jako sport, má potom úžasných 370 kW, 503 koní z těch třech motorů. Pokud jde o jízdní vlastnosti, tak tohle je velké SUV. Audi vyvíjelo tento automobil 4 roky, e-tron, a i vychází koncepčně z modelu Q7, to znamená to opravdu velké SUVčko, a to poznáte i na tom, že to je jeho kus. Jo? Je to prostě je velké co do rozměru, je velice prostorné a mimořádně praktické, co si dál povíme. A má taky velkou hmotnost. Jo? A to typicky u těch SUVček, já z nich nejsem úplně příznivce, protože jednak je úplně zbytečně sebou vozíte třeba 800 kg víc než prostě u auta. V osobní přepravě mi to prostě nejsem toho příznivce, takhle velkých SUV. A zároveň jsou to taková nemotorná medvíďata, protože ta hmotnost a to vyšší těžiště prostě lidově řečeno neokecáte, když byste se s ním chtěli jako příjemně svést. Protože u těch SUVček, jak je to vysoké těžiště, jak se to prostě naklání v těch zatáčkách a je to takové prostě ano, ono se do toho dá silný motor, ale vždycky cítíte, že ta sportovnost typu, jakože byste s tím chtěli jít na okruh, tam prostě není. Kdežto u takových elektromobilů, tak jako u iPaceu, tak i e-tron, vpravdu hodně těch sportovních genů, že to je vlastně zábavné se s ním svést i v zatáčkách, je, protože vy máte těžkou půltunovou baterku v podlaze a vlastně i ten motor je relativně, ty oba dva ty motory jsou mezi koly a vy potom máte těžiště, byť máte vysoké, velké SUV, tak máte těžiště ve výšce jako v sedanu a v zásadě potom ten vůz, jak motokára, on se nemá v zatáčkách potřebu jako naklánět, ale tím, jak máte to těžiště, tam máte obrovská kolesa, tak vlastně to těžiště je blízko středu těch kol, takže ono se vlastně by mělo tendenci tak jako kdyby smíkat po těch kolech v těch zatáčkách. Jo? Je to úplně mnohem sportovnější dojem z toho svezení, takže je to auto, které je neskutečně pohodlný, je to teda to nejtěžší, co můžete v podstatě vůbec podle mě v sériově vyráběných automobilech mít. Ten pneumatický podvozek, ultra jako komfortní svezení, i na těch 21-kách to krásně žehlí přímé příčné nerovnosti. A to, co já strašně rád říkám, to taková aristokratická lehkost bytí. To, jak je to pravdu, jak si vás to hýčká, to auto, tím klidem, žádné vibrace, tichoučko, že ultra plynulá vlastně jenom jednostupňová, vy máte na úrovni nápravách jenom jednostupňové redukční převodovky, tady se nic neřadí. Takže to je ultra jaksi příjemné svezení v takovém voze, i jako cruiser po dálnicích, tak i vlastně to má jistou sportovnost jako sportovního ducha a zároveň si můžete zvednout podvozek ze 17 cm na dalších, o dalších 5 cm a můžete i do nějakého menšího terénu s tím autem bez problémů vyjet. Takže to takové velice univerzální auto. A ty motory elektrické, já se domnívám, že u té verze 50, perspektive 55, že ty motory jsou shodné, akorát jsou elektronicky jinak nastaveny. To znamená, u té testovaného auta, u verze 55, je to 664 Nm toho systémového
výkonu, respektive výkon je potom 300, zmiňovaný 300 kW, 408 koní. Vy když jezdíte v normálních režimech, tak ono vám to dává k dispozici, teď já nevím přesně z hlavy, zhruba 80% toho výkonu, ale když máte režim sport, tak vy si můžete, vlastně prošlápnete kickdown up a jde to do režimu boost, kdy to 8 vteřin může dávat až těch 408 koní. Co to znamená, že když jsme třeba natáčeli a já jsem xkrát jezdil tam a zpátky, aby jsme dělali záběry a v tom režimu sport jsem se rychle rozjížděl, tak to je vidět, že po, prostě když se rozjíždíte po 8, tak už vám to do toho boost režimu nejde a ten výkon se mírně jaksi sníží, protože se zahřeje baterka, zahřeje se řídící elektronika, zahřeje se ty motory a je potřeba je potom jako chvíli chladit. A ustálený výkon to umí dávat 100 kW a což prostě, kdy potřebujete 100 kW jako ustáleného výkonu. Jo? Prostě když jedete po dálnici, když jsem jel teďka Brno-Praha, vracím ten vůz a jel jsem po dálnici, tak to klidnou jízdou podle dálničních předpisů to auto má průměrnou spotřebu 23,8 kWh, což je perfektní. Tady u té verze 2020 u Sportback má mírně nižší spotřebu než klasický e-tron a v té modelové verzi 2020 se vyladili to auto, aby spotřebu snížilo. Pořád bude Sportback v zásadě, respektive e-tron, sériově vyráběný elektromobil s patrně s nejvyšší spotřebou. Dokud nepřijde Hummer elektrický, tak prostě je to vítězí, bohužel, teda má prvenství v nejvyšší spotřebě. Zároveň tady si myslím, že v ročním průměru se budete umět pohybovat s rozumem, když budete jezdit podle předpisů, tak se budete někde 26-28 kWh na 100 km spotřebu, ale když na to trochu šlápnete i na těch okrskách a prostě jak to má auto, jak je to těžké 2,6 tuny, má tohleto testované auto s řidičem, a jak má ta obrovská kola, kdy to vlastně těžká kola, která musí překonat tu hybnost ten motor tak, aby to roztočil, tak to je obrovské množství energie. To znamená, vy, i když se budete chtít jít jako zase sportovně po kreskách, tak se jako těžko dostáváte pod 30 kWh na 100 km spotřeby. To auto má z 0 na 100 zrychlení za 5,7 vteřiny, ta nejsilnější 3-motorová verze za 4,5 vteřiny, ta slabší verze 50 má za 6,8 vteřiny. A je to kultivované to auto, jo? Nejsou to nějaké brutální kopance, kdy některé ty elektromobily jsou jako agresivní a je to vlastně nepříjemné pro kohokoliv jiného než řidiče, který si jako užívá to zrychlení. Tady je to velice jako kultivovaná jízda. Co mě mrzí je, že se nedá nastavit rekuperační výkon, který to umí až 220 kW, umí ty elektromotory posílat zpátky do baterky. Ale vy si to neumíte jako řidič aktivovat jinak, než že šlápnete tenhle ten největší výkon, jenom tak, že šlápnete na brzdu. Můžete si pádli pod volantem manuálně zapojit zhruba až polovinu toho maximálního rekuperačního výkonu, ale z pohledu člověka, který je zvyklý na elektromobil, tak to není tak silné, jak by vám bylo příjemné to rekuperační brždění a rozhodně se nedá mluvit o tom, že byste mohli to auto ovládat jedním pedálem, tím plynovým, jo? Když byste sundali nohu z plynu, že by to auto úplně zabrzdilo. To bohužel nejde, přijde mi to škoda. Zároveň si mimořádně dobře kvituji to, že vlastně vy ale máte ten ovladač směru jízdy, tak vy si na něm můžete, jedete třeba v efficiency režimu, Dčko, ale můžete si tam zařadit Sko, tak jak to známe z automatů koncernových. Jo? Tak to mi zase přijde paráda, že tam mi tu svobodu dávají, když chci se chvíli tady pár vteřin předjet, tak si zapnu Sko, předjedu neskutečně rychle s tím silným autem a pak si zase tam dám to efficiency Dčko a jedu. Tak to mi přijde perfektní. Škoda, že tam prostě si nemůžu takhle i nastavit tu nejsilnější rekuperaci. Já prostě jsem zvyklý u elektromobilu jezdit pouze s tou nejsilnější rekuperací. Jinak prosím, co do hmotnosti, zmínil jsem 2600 kg. O 100 kg je těžší ta nejsilnější verze, o 100 kg lehčí s řidičem, 2,5 tuny necelé je ta verze 50. Ještě prosím uvedu to, že oproti té verzi 2019 tady došlo k
k řadě zlepšení technických a zvětšení využitelné kapacity té baterie, což prakticky se zdá, že opravdu se o zhruba o 10%, mi to pak pocitově přijde, se snížila reálná spotřeba, což je dobře. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility a obnovitelných zdrojů energie. Jsem Jan Staněk a mojí ambicí je inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil, protože věřím, že budeme dýchat výrazně čistší vzduch v místech, kde žijeme. Pokud se vám má tvorba líbí a pravidelně ji sledujete, prosím, staňte se patronem tohoto kanálu. Ekofaktor. E-tron, tak jako všechny elektromobily, nemá žádný spalovací motor, tudíž nemá žádný výfuk, ze kterého by mohl ten automobil vypouštět lokální emise. Žádné výfukové splodiny toxické látky v místech, kde se pohybuje 90% populace, ve městech a kolem silničních tahů. To znamená, elektromobil od prvního svého kilometru je ekologičtější než stejné spalovací auto. A pokud jde o pohled přes makroemise, řekněme emise CO2, tak elektromobil, který má 95 kWh velkou baterii, tak jeho výroba, nabíjení, používání a potom recyklace má nějakou si energetickou náročnost. A když bychom to srovnali s obdobně velkým zase a silným a s tím pádem s jakousi spotřebou vozem se spalovacím pohonem, tak v podmínkách České republiky, když ten vůz nabíjíme z našeho energetického mixu, tak v současné době by takový e-tron potřeboval urazit 90 000 km, aby se dostal do bodu zvratu, kdy už je po zbytek životnosti své ekologičtější než obdobně velké spalovací auto. To znamená, tyhle ty vozy patrně se dožijí minimálně 250 000 km, to znamená zhruba 2,5x až 3x je ve své celkové životnosti ekologičtější než obdobně velké spalovací auto. A to zásadní je, že elektromobil, můžete si jeho ekologickou stopu snížit tím, že za A budete jako spotřebitelé nakupovat čistou energii od dodavatelů, kteří dodávají pouze bezemisní energii, a můžete si také umístit fotovoltaiku, například fotovoltaiku na střechu svého domu a pak jej 8 měsíců v roce nabíjet z té fotovoltaiky, tak jako to děláme my. Za mě tedy Ekofaktor, Audi e-tron, vzhledem k tomu zase, že to je auto, které s sebou poměrně zbytečně vozí spoustu stovek kilogramů, protože je prostě velké, takže za mě ten ekofaktor od 0 do 10 dávám 5. Dojezd a nabíjení. Audi e-tron v tom provedení, které jsem testoval, v tom ve verzi 55, tak má nominální dojezd podle VLTP standardu 446 km. Z plného nabití, kdybyste tu baterku úplně vybili. A podle mého oblíbeného serveru evedatabáze.org je ten průměrný roční dojezd v mixu dálnice město mimo město 375 km. V zimě to bude někde kolem 300 km, v létě ve městě to bude klidně 500 km dojezdu. Na dálnici to je nejtěžší disciplína pro elektromobily, protože tam nerekuperujete a máte velký odpor vzduchu, respektive aerodynamický odpor díky rychlostem, tak ten dojezd bude někde do 300 km. To znamená, ta baterie, která je v tomto testovaném voze, má nominální kapacitu 95 kWh a využitelných potom 86,5 kWh. Je výborně klimatizovaná, to znamená, má svůj aktivní teplotní management, který udržuje tu teplotu té litium-iontové baterie, která ty jednotlivé články jsou z dílny společnosti Samsung, tak ona udržuje tu baterii v teplotách 25 až 35 stupňů Celsia a zároveň, protože ta využitelná kapacita je výrazně menší, než je ta kapacita nominální, tak to významně prodlužuje životnost téhle baterie. Životnost té baterie bude hodně přes 500 000 km, které vydrží v tom automobilu, respektive po té, co doslouží v tom voze, tak v úložištích obnovitelných zdrojů energie. Můžete si koupit i verzi e-tron 50, která má mírně menší baterii, která má nominální 71 kWh, respektive využitelný 64,7 kWh. A respektive verze e-tronu s těmi třemi motory, 55S, tak ta
má tu baterii stejně velkou jako ten testovaný vůz, to znamená těch 86,5 kWh využitelných. Vůz má vestavenou palubní nabíječku, která má výkon 11 kW. Ukážeme si nabíjecí kabely a jak to nabíjení probíhá. A na cestách můžete rychlo dobíjet stejnosměrným proudem přímo tu trakční baterii až 155 kW. Opět si ukážeme. K e-tronu standardně dostanete dva nabíjecí kabely. Jeden je univerzální a může mít buď koncovku do malé 400 V průmyslové zásuvky, která má 3x16 A, anebo do klasické 230 V zásuvky. Koncovku tedy zasuneme řádně do klasické menší 400 V zásuvky a na tom kabelu máme zařízení, což není nabíječka, to je jenom nám jaksi jistící část, na které lze nastavit, zdali se nabíjí 100% příkonem tohle nabíjecího kabelu, což je 3x16 A 11 kW, anebo 50%. Ten druhý konec vypadá takhle, jmenuje se typ 2 a je určen pro nabíjení elektromobilů. To znamená u e-tronu, u tento konkrétní e-tron má nabíjecí port po obou dvou stranách, vždycky takhle v přední části za předním kolem, takže ta část, která je vpravo u spolujezdce, tak ta je určena pouze pro dobíjení právě z palubní nabíječky, která je na střídavý proud. Řádně zasuneme a tady LED světlo nám potom začne indikovat, jak probíhá to nabíjení. Ten druhý nabíjecí kabel je pak určen pro nabíjení do wallboxu či AC části veřejných dobíjecích stanic. Znamená, pak můžete mít v garáži wallbox, takovou chytrou zásuvku pro dobíjení elektromobilů, to znamená jeden konec řádně zasunete do wallboxu. Jeho výhoda oproti 400 V zásuvce je v tom, že on si inteligentně umí řídit příkon toho nabíjení toho elektromobilu, tak aby vám to nevyhazovalo spotřebiče v domě. Znamená, i pro ten wallbox zase dostačuje 3x16 A přípojka do garáže nebo do místa, kde budete dobíjet. Teď si otevřeme nabíjecí port na straně řidiče, opět za předním kolem stisknete to tlačítko. Ta horní část je právě určena na nabíjení palubní dobíječkou tím střídavým proudem a ta spodní část, respektive ten celek, je potom na rychlodobíjení na cestách. Tak zase opět zasuneme řádně ten konektor z wallboxu a po nějaké chvíli, kdy probíhá komunikace mezi vozem a wallboxem, začne dobíjení. Tady vidíme, bliká nám zelené světlo a v tuto chvíli se dobíjí. A jednou z předností zase wallboxu je, že si na ně můžete nastavit, jakým je maximální příkon, kterým do toho vozu má pouštět. Vůz je vybaven časovačem nabíjení i limitem nabíjení. Časovač znamená, že si počká a nabíjí se během nočního proudu levného tarifu, kdy s tou 11 kW palubní nabíječkou se zhruba za 8 hodin to auto doplna nabije a z mého pohledu je to dostačující i pro takhle velký vůz. Ta 11 kW palubní nabíječka, já myslím, že není potřeba ten příplatek za tu 22 kW. Teď jsme na benzince před Prahou, Nupaky a tady nově jsou síť Ionity ultrarychlé dobíjecí stanice, takže my zahájíme nabíjení, tady zmáčneme tlačítko, odklopíme i tu spodní část, aby jsme měli celý ten CCS port volný a vezmeme tady tu hlavici, je to takový velký kabel, poměrně člověk se s tím pere, je to taková věc, se kterou ženy budou mít teda co dělat. Jo? Já to myslím, tady se s tím opravdu peru. Jednou rukou si to trochu vytáhnu a teď to tady zatlačím. To bude to trošku nevýhoda, protože ten kabel je dělaný tak, aby je obrovský prostě kus kabelu, který je chlazený. Omlouvám se za ten rámus, takže já teďka přiložím tady nabíjecí kartu e-tron a teďka vždycky probíhá to zhruba 15 vteřin autentizace v určité rychlodobíjecí stanici a mělo by se nám spustit za chviličku to ultrarychlé dobíjení. Tahle ta krabice umí až 350 kW, to auto si umí vzít 155 kW maximum příkonu. To, co se děje, že to auto probíhá takzvaný handshake, to auto si povídá s tou rychlodobíjecí stanicí a
Teď už dochází k dobíjení. Bliká nám to tady zeleně a zde nám to ukazuje, jakým výkonem k tomu dobíjení dochází. Že postupně nám to rostlo z nějakých 50 kW. Již přijeli jsme s auto mělo nabito 40% a vidíme, že teď se nám to první takové zastavení toho dobíjení na nějakých 132 kW. A tady vidíme, jakou vlastně fakticky, kolik už jsme tam do toho auta, do té baterie dostali jakého výkonu. Přijel jsem s e-tronem na ultrarychlou dobíjecí stanici, která má 175 kW výkon. Za prvních 10 minut jsem nabil nějakých 25 kW, to znamená, že 39% jsem se dostal na 69%. Za těch 10 minut nabijete 100 km dojezdu s e-tronem. To ultrarychlé dobíjení je díky tomu, že nám jak houby po dešti rostou ultrarychlé dobíjecí stanice, které mají z těch 150 až 350 kW, tak je to úplně bez problému jezdit s tím e-tronem. Byť když zastavíte, jejich zhruba 300 dneska, bude jich dalších 500 během dvou let, a těch veřejných dobíjecích stanic, které mají 50 kW výkon, tak je to utrápené. Ten e-tron se na nich nabíjí rychlostí 207 km dojezdu za hodinu. To je prostě hrozně pomalé nabíjení, ale na těch ultrarychlých máte je v Praze. Když vyjedete z Prahy po D1, tak máte první Nupaky před Prahou, kde jsem to ukázal, to nabíjení na Ionity. Potom máte 34. kilometr na Molce, ultrarychlá dobíjecí stanice, pak máte E.ON na 89. kilometr dálnice D1, pak bude další Ionity u Jihlavy, co bude nějaký 105. kilometr. A pak máte v Brně další ultrarychlé dobíjecí stanice, pak zase, když pokračujete třeba na Bratislavu, tak zase za Brnem máte zase ultrarychlou dobíjecí stanici zase od MOL. To znamená, dneska v podstatě budete mít každých 50 km ultrarychlé, nebo 50 až 100 ultrarychlé dobíjecí stanice, což je rozestup, který úplně stačí, a pak tam nabíjete krásných 600 km dobití za hodinu. A to už je rozumný cestovní komfort. 250 km pojedete a 25 minut zastavíte. Dovolte mi prosím ještě okomentovat umístění nabíjecích portů. A domnívám se, že to patří k jedné k neřestem, ergonomickým neřestem tohoto vozu. A ty nabíjecí porty by měly být umístěny co nejblíže konce vozu, buď vepředu, anebo vzadu. Pokud jsou ale umístěna takhle za přední kolo, tak je to stejně jako u Jaguaru I-Pace velice neergonomické, kdy vy se prostě rvete, jednak tam musíte různě často jako složitě nacouvávat, pokud je ten kabel jenom z jedné strany, třeba u té DC stanice, teď se tam rvete s tím těžkým kabelem a pokud jste třeba doma v garáži, tak proto vlastně e-tron nabízí možnost, že můžete mít nabíjecí port na obou dvou stranách. Protože kdyby byl jenom na jedné straně, tak je to prostě nepraktické zacházení, potom musíte obcházet to auto vlastně s tím kabelem. Znamená, zde si myslím, že to je jistý kompromis a je zase trošku znát, že to vychází ze spalovacího auta, kde se to tam prostě těm designérům a pánům inženýrům jako hodilo to dát sem, ale z pohledu ergonomie užívání toho elektromobilu to není dobře a je to kompromis. Praktičnost. Pojďme se podívat, jak se sedí vepředu, jak je to ergonomické to pracoviště pro řidiče, respektive spolujezdce, jak se sedí vzadu, jak se nám do vozu dostanou pohodlně či nepohodlně dětské sedačky a jak vypadá ten velký kufr. Při nastupování do vozu musíte více zvednout nohu, tak aby jste se dostali do vozu. Na hlavu je to samozřejmě velice komfortní, je to SUV. Tak, když se podíváme na to, jak je vůz koncipován, tak je to kombinace, řekněme, mnoha displejů a pár tlačítek, které čekáte na místech, kde obvykle bývají. To znamená, máme tady 4 rameny, v tomto případě ergonomický příjemný volant, kdy tady máme relativně jednoduché intuitivní ovládání části toho MMI displeje, Multimedia Interface. Zde máme část ovládání audia. Zde máme páčku na ovládání inteligentního adaptivního tempomatu a klasické páčky. Co je tady navíc, tak tady je pádlo, kterým si můžete zvýšit intenzitu rekuperačního brždění a zde si ji můžete snížit během řízení. Další páčky nebo tlačítka máme samozřejmě v klasické ovládání oken. Zde si můžeme otevřít
páté dveře od místa řidiče. To, co je zde zajímavého, jsou ta digitální zpětná zrcátka řešená formou kamer. Je to za příplatek asi 45 000 korun a musím říct, že je to věc, bez které bych se určitě obešel. Ta normální zrcátka je dlužno říct, že mají v podstatě větší rozlišení než ta digitální. Jste zvyklí se dívat do těchto míst, když se hledáte zrcátko, že zpětné, když to tady je to vlastně níž. Takže to chvíli to člověku trvá. A když jedete třeba v noci, tak je to prostě znát, že je to trošku jaksi rozprsklé to, ten obraz, že jo, tak když vám tam zasvítí třeba vůz, který jede za vámi. Je to věc zajímavá, moderní, ale asi bych se bez ní dost dobře v tom voze obešel. Co je pozitivum je, že ono vám to trošičku snižuje koeficient odporu vzduchu toho vozu. Co je překvapující, tak ty kamery trčí do boku, vlastně ta šířka toho vozu je podobná, jako kdybyste měli klasická zrcátka, což je škoda, když mohlo by to být prostě to auto o 10 cm užší, když by ty digitální kamery byly blíž ke karoserii toho vozu. Tak další tlačítka, máme tady jenom pár ovládání, řekněme základních nějakých klimatizačních, respektive parkovacích senzorů, kamery, a základní tlačítko ovládání audio systému. Tady máme takové příjemné, řekněme, není to madlo, je to prostě prostor, kam si můžete položit ruku, když jedete, a tímhletím ovladačem potom volíte směr jízdy. To znamená, k sobě máme dopředu, když jedete a zmačnete to ještě jednou, tak si zapnete režim sport, což je perfektní, to se mi hrozně líbí, prostě můžu na nějaký okamžik si pustit plný výkon a pak si to zase tím pohybem zpět vypnout. Když plachtíte z kopce, zmáčknete N-ko a můžete jet na neutrál, respektive když potřebujete, tak samozřejmě přes brzdu zmáčknete na brzdu a volíte zpátečku, respektive takhle parkování. Vůz je potřeba nastartovat tlačítkem start, kdy máte u sebe ten klíček toho bezklíčkového zapalování nebo aktivace toho vozu. Tady máme prostor, kde máme za příplatek bezdrátové dobíjení mobilního telefonu. Tady máme část, kdy můžete si nastavit až dvě pozice pro nápoj. Zde je prosím e-tron nabíjecí karta, kde na více než 100 tisících místech po Evropě můžete z veřejného dobíjení touto kartou dobíjet a jednou za měsíc vám přijde faktura. Ukážeme si, jak budeme nabíjet například na síti Ionity nebo na u E.ONu, kde jsou ultrarychlé dobíjecí stanice, kterých je dneska po České republice přes 20 a na těch je e-tronu dobře, protože ten umí to ultrarychlé dobíjení. Tady máme 12V port a zde takhle pod oketní opěrkou jsou schovány potom porty na SIM kartu, SD kartu a dva porty na USB-A porty, kde já se takhle třeba si propojuju Android Auto nebo Apple CarPlay. A tady máme oketní opěrku na to, co potřebujeme, třeba roušku. Jednu věc bych fakt chtěl vyzdvihnout, je to taková vlastně hrozně příjemná hloupost, aby tak člověk řekl. Tady máte podsvícené ty obrysy těch otvorů, kam vkládáte bezpečnostní pásy vepředu i vzadu. To znamená, když třeba potřebujete zapnout děcko do sedačky, tak vy prostě vidíte, kam to máte strkat. To je paráda. Tady vidíme sedačky v tom sportovním provedení. Jsou podle mě z umělé kůže a mají příjemné boční, silné boční vedení v té horní i spodní části. Pokud jde o odkládací prostory vepředu, tak tady máme v obou dveřích vepředu máme velkou schránku, kam se nám bez problémů vejde i litr a půl lahev. Tady je taková nevídaná obrovská schránka u řidiče, kam se nám vejde v podstatě jako půlka ruky, jako do hluboké, to musí být třeba 30 cm, jako velice jako sympatické řešení, a zde klasická ještě schránka před spolezcem, která taky pojme spoustu věcí.
Co je důležité z pohledu praktičnosti v zimě je, že to auto je standardně vybaveno tepelným čerpadlem. Velice efektivně tedy využívá tu elektrickou energii, kterou mám uloženou v té trakční baterii, na to, aby vám vyhřála kabinu. Tepelná čerpadla známe z rodinných domů, respektive z našich firem. Oni zhruba z 1 kW elektrické energie ve většině jaksi zimních podmínek umí vyrobit až 3 kW tepla. To znamená, nesnižují razantně dojezd toho vozu v těch zimních podmínkách. Zde vidíme pro ilustraci vajíčko pro novorozeně umístěné na tom předním sedadle. To přední sedadlo má možnost ISOFIX uchycení a airbag se nám deaktivuje v té schránce před spolujezdcem. A vzadu vidíme ISOFIX sedačku, kdy vy vyjmete takové záslepky plastové a uchytíte tu ISOFIX sedačku 9 až 18 kg. Vzadu vidíme volně loženou sedačku 18 až 36 kg, spousta místa na nohy a ta záda jsou omyvatelná těch sedadel před dětmi a uprostřed vidíme, že by se nám vešel i podsedák pro třetí dítě, takže vzadu byste tři děti vozit mohli s jistým omezením, by to bylo v podstatě dobře možné. Při nastupování dozadu musíte mírně zvednout nohu kvůli tady tomu vyššímu prahu, protože v podlaze máme baterie. Když si sednu sám za sebe, tak já tady mám minimálně 20 cm místa před kolony, takže tady fakt bohatě místa. Stačí si nohy dát trochu dopředu, řekněme pod tu sedačku před vámi a mám opřená stehna. Já, když si sem sednu se svými 183 cm, tak i v tom sportbacku mám nad hlavou, řekněme, 3 cm. Je to pro mě komfortní, i když jsem teďka vzpřímený a během jízdy, že by se člověk trošku jako uvelebil, takže tady v podstatě vložně pohodlně místa nad hlavou. Oproti té klasické verzi e-tronu je to jenom o 2 cm méně v tom sportbacku, takže bez problému použitelné praktické auto. Když jsme u té praktičnosti, tak tady vidíme, že máme háčky, dva madla na všech čtyřech místech ve voze. Máme zde průduch klimatizace, jak tady po boku pro tu posádku, tak tady vzadu. Tady mám potom digitální ovládání té klimatizace pro tu posádku a vidíme, že uprostřed ještě máme 12V nabíjení a dva USB a nabíjecí porty, tak to má být. Tady je jenom takový malinkatý hrb, který je zhruba tak 2-3 cm vysoký, to znamená, nebude to zas tak omezovat toho, kdo bude sedět uprostřed, nicméně tady jde poměrně hodně do té kolenní části, část tady té středové konzole. Když si sednu doprostřed, tak jak už to bývá, to sezení uprostřed je o něco méně komfortní a je takové tvrdší a ta hlava je už blíž toho tapecírunku v mém případě. Vidíme, že máme vysokou hranu, tak jak to už prostě u moderních vozů bývá, kdy v podstatě ta lícuje tady až jaksi s koncem toho opěráku. Vidíme, že opěráky mají mírné boční vedení po stranách. Máme tady ISOFIXy, máme tady i boční airbag. Ve dveřích potom máme linku tak jako vepředu podsvícení. Pěkná ergonomická moderní klička, dva reproduktory toho sound systému, pohodlná velká kapsa komfortní, do které se vejde bez problému litrová lahev a tady vidíme Alcantara a ta horní část je tvrdý plast a tady zase měkčená část, kde si opřete lokty, omyvatelná část těch zad a vidíme prostor na to, aby jsme tam umístili nějaké předměty. Prostřední část toho zadního sedáku je možno takhle vyklopit. Máme zde možnost sem umístit dva nápoje a tady máme schránku na, řekněme, dva mobilní telefony a celých těchto 60% potom můžeme sklopit a vidíme, že se nám jenom mírně pod mírným úhlem tady ta ložná plocha z toho kufru přes ta záda toho opěráku jenom mírně zvedá, takže téměř rovná. Pokud sklopíme zadní lavici, tak si kufr nebo ten úložní prostor zvětšíme z 615 litrů na 1655
litrů. Pojďme se podívat na impozantně velký zadní kufr. Tady pod logem Audi musíte poměrně hluboko vložit ruku a stisknout tlačítko, kterým se nám ovládá elektrický zdvih těch pátých dveří. Kufr má nakládací hranu ve výšce 76 cm. Jak jsem říkal, je 615 litrů velký. Šířku v tém mezi těmi podběhy, tu standardní šířku má 105 cm. Stejně tak i hloubku, tedy v patě, má 105 cm. Výšku, tedy po to platíčko, 48 cm. A zde v těch vybráních je šířka 140 cm, což je perfektní, že tam můžete i další předměty dávat. Tady vidíme, máme 12-voltové napájení, tady praktické síťky. Máme tady LED osvětlení po obou dvou stranách. Máme tady úchyty pro, řekněme, taky například síťku, která nám zabrání tomu, aby se nám předměty posunovaly po tom kufru. A část z těch 615 litrů je schována pod tímto víkem, kdy je tady 60 litrů a vidíme, že zde máme i rezervní kolo, takové to, které se nemusí hustit do 80 km v hodině. A máme zde i hlavici tažného zařízení. A zde vidíme, máme takovou hlubokou vanu, kde jsou dva nabíjecí kabely v tomto případě. Kdyby se vám na první pohled tak jako mě zdálo, že tady chybí ta druhá část toho platíčka, tak ona se nám posouvá společně s těmi pátými dveřmi nahoru. Pro dokreslení objemu kufru vidíme standardní palubní zavazadlo do letadla. Až se jednou zase bude moci létat, takových by se sem vešlo odhadem zhruba 7, 5 vedle sebe a dvě předně, a tady standardní zelinářská bedínka, zase bych se jim do kufru vešlo komfortně mnoho. Na střechu můžeme dát střešní nosiče, které unesou až 75 kg a můžeme za auto zapojit jedna, tedy nosiče na kola, které můžou svisle zatížit tu kouli 80 kg, respektive to auto může táhnout vozík, který má 750 kg nebržděný a až 1800 kg bržděný. Pojďme se podívat na technologie. Tak to první, jeden z displejů, je head-up display, který krásně zobrazuje čitelně, srozumitelně ve výšce, kam se díváte, v zorném poli je výborně udělaný head-up display. Tak, pak máme další dva displeje těch zpětných zrcátek, o těch už jsme se bavili. A před sebou máme takzvaný virtuální kokpit. Tady vidíme, že nabíjíme tady na ultrarychlé dobíjecí stanici a máme tady základní informaci o tom nabíjení. Vidíme, že my jsme přijeli ze 40%, po prostě 3 minutách už máme 50%, nabíjíme teďka rychlostí 145 kW a vidíme, že nabíjíme rychlostí 617 km dojezdu za hodinu toho dobíjení. A budeme do 90%, což je v tom voze nastaveno, nabíjet ještě 20%. Perfektní. Ten virtuální kokpit si můžeme různě, máme 3 základní možnosti, jak si ty segmenty, které se nám zobrazují, rozstřídíme. Tohle je jaksi zobrazení, které se jmenuje e-tron, zůstaneme u něj, protože pak už je to jenom jaksi grafická věc. Takže spodní lišta máme základní informace o tom, třeba kontrolky různé, čas a teplotu venku. Tady máme, co máme teďka zařazeno, buď P-čko, D-čko, N-ko, nebo S-ko, podle toho vlastně tady tím voličem, že jo, jízdních režimů. A zdáloveň tady potom máme informaci o tom, jaký jsme si nastavili režim, k tomu se dostaneme. A zde máme část, kdy vidíme, jaký máme teďka aktuální dojezd a jakou silou dáváme výkon z baterie k motorům. Tady máme část, která se jmenuje Boost, kterou, když máme ten sportovní režim, tak si tam můžeme ten výkon zvětšit až na těch 400 koní. A tady máme část, kdy se nám zobrazuje, jak moc rekuperujeme, či nikoli. Bohužel se vlastně, buď máte takzvanou automatickou nastavenou rekuperaci, kdy v zásadě to auto plachtí a jenom když vidí zatáčku nebo překážku, tak vlastně začne brzdit, a jinak si můžete manuálně nastavit tím pádlem jaksi poloviční úroveň, až poloviční úroveň té maximální rekuperace, která je 220 kW, to znamená možná snad nějakými 110 kW, nicméně fakticky pro vás jako uživatele elektromobilu máte pocit, že ten vůz brzdí málo tou rekuperací. Tady máme tlačítko View na tom volantu, kdy se nám vlastně
tam máme jenom tři základní segmenty, když si jenom změníme to rozložení, kdy vlastně tady máme nějaká základní data o třeba spotřebě a tak dál. A zde máme například navigaci. Zase tady si těmito šipkami si můžeme měnit to, co vidíme v té levé části toho displeje. Třeba navigaci. Když se přesuneme k dalším dvěma displejům, které v tom voze máme, jsou ergonomicky přisunuty k vám, moc se nelesknou, to je super, bohužel tady teda máme použitou zase tu černou piano lesklý lak, který se prostě hrozně na něm vidět pracha, umatlá se. Ty displeje, velice solidní rozlišení, slušné odezvy a máme tady navigaci, tu vestavenou ve spolupráci s Googlem, vidíme tady 3D zobrazení, jako perfektně to funguje, když byste hledali a můžete zadávat tak, že tady prstem budete vlastně psát písmena a ta navigace vlastně inteligentně můžete tam zadat třeba název své oblíbené restaurace nebo fit centra a vlastně, protože to je ve spolupráci s Googlem, tak to ta navigace najde. Takže toto úplně tady základní v tom menu, takže tady máme navigaci, samozřejmě máme telefon přes Bluetooth, můžete si pustit ze svých médií hudbu. Tady máme, že jo, možnost se připojit kabelem k mobilním telefonu, další USB, SD karta a SIM karta datová, která zde je. Takže zdroje vidíme, že můžeme i jako online streamovat a připojit přes tu SD kartu nebo USB externí zařízení. Tady máme rádia, máme tady špičkově i hrající digitální rádio a tady máme menu. Ono na první pohled to menu je jako okulahodící a v zásadě v podstatě jako přehledné a relativně ergonomické, tak rádio to už jsme měli. Tady s tímhletím tlačítkem si můžete vlastně to audio, jedno z mála tlačítek, které máte startovací, a tady prostě audio si můžete ho vypnout. Média, telefon, navigace. Výborné je, že si můžete zapnout Apple CarPlay nebo Android Auto, kdy to je to, co známe, prostě tak, jak ty systémy fungují. Máte tady svoje aplikace a svoji hudbu, mapy, zprávy a aplikace, které rádi používáte. Pak se vrátíme zpět. Zde je to důležité nastavení vozidla. Tady máme nastavení profilů toho, jak se nám to auto chová. Tak vidíme, že máme offroad, kdy se nám zvedne podvozek, on se teďka začal zvedat, že o těch 5 cm a to jako je vidět, jak se to auto přifukuje přední a zadní nápravu. Pak máme režim all-road, režim efficiency, který je fajn si dát na tu jízdu po dálnici, komfort, anebo automaticky vlastně ten vůz si ty režimy mění, a potom režim dynamic a režim individuál. V tom režimu individuál, respektive když si budeme chtít nastavit, tak on se nás ptá pohon, sportovní nebo vyvážený, podvozek, nastavení toho podvozku a řízení. Jo? Takže tyhle ty tři sekce si tady můžeme individualizovat, tyhle ty tři věci, takhle řekněme polopaticky. A tak, ukazatele vozidla, zde vidíme, že já jsem tady opravdu pár minut, jsem tady čtvrt hodiny a vlastně to auto už mám ze 40% nabito na 87% a pořád ještě i v 87% se nabíjí rychlosti 87-86 kW a za 3 minuty máme nabito. Mohli bychom si pustit range mod, aby se nám ještě dojezd zvedl a nabíjení a efektivita nabíjení, tady vidíme, že si můžeme nastavit cíl nabíjení. Vzhledem k tomu, že já hned po tom, co budu mít nabitu, pojedu, tak můžete si to ten cíl dát na 100%, pokud to nebudete držet na 100% nabitou baterku další dobu. Takže já to teďka zvednu a ještě využiju ten čas, že tady na té nabíjce jsem pro natáčení. Ale jinak vlastně to doporučené je, dobíjejte prostě do 80-90%, pokud potom dobití to auto ještě stojí.
zde asistent efektivity rekuperace, manuální nebo automaticky. Automaticky v podstatě ji potom nemůžete ovládat a manuálně si můžete ovládat padly pod volantem. Tak to je asi to sedadla, klimatizace. Protože když se chvilku zastavíme od té klimatizace, tak vidíme, že je teda čtyřzónová v tomhletom případě i vzadu se dá ovládat, takže vlastně tady si můžeme teďka nastavovat tu klimatizaci pro tu zadní část, kdy vzadu ji mám, protože jsem tady byl sám vypnutou, ale můžete i té posádce vzadu ji samozřejmě ovládat. Teď si ovládáme vepředu a buď to můžete nechat, že jo, auto, nebo to můžete si ovládat sami, tak jak je vám příjemné. Světla a vidění, vnější osvětlení, jak se vlastně chovají ty automatické adaptivní světla, ambientní osvětlení, kdy já ho mám teďka nastaveno, má to prostě, můžete mít různé barvy, tady ty, teď to přes den není vidět, ale tady je spousta vlastně linek, která jsou podsvětlená různými odstíny. Vidíme, tady by to bylo třeba do modré, když tam dáte drive select, tak podle toho, jaký tam máte režim, tak má to atmosféru, světlou atmosféru v tom voze. Pomoc při parkování, to jsou prostě ty pípáky vepředu, vzadu, asistenční systémy řidiče, já to mám na tom režimu maximál a přitom velký palec nahoru, přitom je to mimořádně příjemné, jak mi to auto vychází vstříc. Ano, ono mě vždycky tak jako jemně upozorní, výstraha na vzdálenosti, Audi Presence, výstraha změny jezdního pruhu, asistent křižovatky, asistent nouze, asistent vystupování, doporučená přestávka. On mě tak jako jemně upozorní, jako jemně u lince do volantu, hele, je nějaká situace, jako seš si jistý, že to chceš udělat, a když to uděláte, tak vás prostě nějak jako, teď mi promiňte to lidové slovo, nebuzeruje to auto, je to špičkově uděláno v Audině. Fakt je to podle mě to nejlepší, co můžete u sériově vyráběných automobilů, respektive elektromobilů určitě mít. Řekl bych, že za mě to, jak mi to, jak i ten adaptivní tempomat, paráda, krásně se po dálnici pohybujete tou rychlostí, kterou si nastavujete, přijíždíte z pruhu do pruhu tak, jak je vám to milé, netrhne škuba vám to do volantu. Ta vzdálenost, když si nastavíte, že chcete mít tu minimální vzdálenost, tak je taková velice rozumná. Jo, takže jenom tady teda pro zajímavost, i u 93% nabití pořád ještě se nabíjíme obrovským výkonem 72 kW. Tak, dokončíme tady tu část, takže to už servis a nastavení zde, prosím. Co bych v zásadě k tomu menu chtěl říct, je, že ono je na první pohled docela jako srozumitelné, ale jakmile si vlastně vzpomenete, že je nějaká vlastnost, kterou vlastně chcete změnit, třeba výška obrazu head-up displeje, tak pak se vám strašně komplikovaně hledá, protože pokud ji neprocházíte systematicky, to menu celé, všechno, kdy vám to přijde, že to je vlastně v pohodě, a pak si na jednu věc to vzpomenete, tak se hrozně těžko vám zpátky hledá. To znamená, je to takové přeinženýrované, podle mě by moderní automobilky měly najímat více lidi s humanitním vzděláním, tak aby rozhodně v té oblasti toho softwaru se šlo více cestou, aby ten user interface, to UX, prostě to uživatelské rozhraní bylo tak srozumitelné, aby čtyřleté dítě to umělo ovládat a 94-letý člověk to intuitivně ovládal, tak jak to máme dneska u tabletu nebo mobilních telefonů. Pojďme se podívat na mobilní aplikaci Audi, která může být jak pro Android, tak pro iOS, pro Apple. Trvá to zhruba 4 hodiny, než se zaregistrujete a spárujete si tu aplikaci s vozem. Tady vidíme prostě grafiku vašeho auta. A potom vidíme, v jakém je stavu, to znamená, teď v tuhle chvíli máme nabití na 94%, dojezd 334 km, vidíme, kolik je, máme na tachometru, je to vzdálenost doposud historicky, vidíme, že to auto je zcela uzavřeno, tady máme prostě všude fajfky, že všechno je v pořádku, kdy je další technická prohlídka plánovaná, nabíjení na cestách ve spolupráci s mapami byste si to nabíjení mohli na cesty plánovat a poslat do vozu. Můžete si zamčit nebo odemčit vůz na dálku, naplánovat nabíjení, to pomalé nabíjení, kdy to auto je zaparkované, takže si můžete nastavit časovač, že se to má nabíjet například prostě nočním levným nočním tarifem. Můžete si
naplánovat to, že okamžitě můžete spustit klimatizaci, tedy nějaké parametry si nastavíte předem, anebo si tu klimatizaci můžete nastavit například každý den ráno, když vyjíždíte do práce, anebo zase vyjíždíte z práce domů, tak aby to bylo příjemně připraveno. Historie zamykání, odemykání, krádež a lokalizace vozu, správa uživatelů, když potřebujete servis, tak si ho můžete tady vyhledat a předpokládám, že objednat a můžeme se podívat i na jízdní data. Takže dnes, když jsem přijel do Prahy, tak jsem měl průměrnou spotřebu 24 kWh na 100 km a máme tady i nějaké statistiky, tak jak já jsem s tím vozem jezdil, jaká byla spotřeba. Čím víc vlastně zastavujete a rozjíždíte se při natáčení, tak ta spotřeba roste podle mě roste poměrně vysoko a zase, když jezdíte rovnoměrně, tak je to celkem rozumné. Tady máme nějaké zase historie, jak vidíme, té spotřeby, kniha nákladů. Pokud jde o náklady, tak pokud bychom se pohybovali s tou spotřebou v ročním průměru někde kolem 28 kWh na 100 km, tak vy, když máte nějaký mix, kdy nabíjíte většinou doma za nějaké 2,50 Kč a na cestách potom za nějakých 6 až 9 korun kWh a někde nabíjíte zdarma třeba u obchodních domů, tak se potom dostanete na nějakou korunu na kilometr, který ujedete s tím vozem, nákladů na palivo, aby se dalo říct. Design a bezpečnost. Když se podíváme na e-tron zepředu, tak principiálně vidíme klasickou, mohutnou, že jo, SUV Audinu. Máme zde drobné rozdíly. Jedním z těch drobných rozdílů je, že pořád je tady designově zachován ten tvar toho chladiče, nicméně průchody do toho chladiče mohou být mnohem menší, protože elektromobily jsou mnohem úspornější a negenerují tolik tepla. To znamená, tady máme průchod chladiče v horní části a tady máme potom ve spodní části. Nicméně ten chladič má klapky, tak které se uzavírají, když není co chladit. Potom v rámci e-tronu. Máme tady unikátní pro e-tron světla, kdy zde máme čtyři takové linie, které se nám na několika místech v tom voze opakují a mají evokovat bateriový elektromobil. Ty čtyři linie jsou i zde v tom chladiči, nebo například tady těch 21 palcových kolech. To, v čem je e-tron ještě unikátní, je, že, jak vidíte, má digitální, taková subtilní kamery místo zrcátek. A ty kamery jsou efektivní v tom, že mírně snižují odpor, aerodynamický odpor toho vozu. To zásadní, čeho si samozřejmě na Sportbacku z boku všimnete, je, že má takhle nádhernou splývavou záď, respektive střechu. Je to prvek estetický. Já rozhodně bych volil, když bych si zvažoval e-tron, tak bych rozhodně volil tu verzi Sportback. Přijde mi prostě to auto krásné a je to zároveň prvek funkční, protože on vám mírně snižuje aerodynamický odpor, tím pádem o asi 15 km zvyšuje dojezd toho vozu ve srovnání s klasickým Sportbackem. Tady ta boční linie, tady v té spodní části těch dveří, evokuje, že by dveře, tady je ostrá, že jo, taková hrana, která evokuje, že by se ty dveře mohly otvírat od tohoto místa. Není to tak, ty dveře se otvírají celé i tady s tou spodní částí. Když se podíváme na záď e-tronu, tak to zásadní, s tím si dneska designéři hrají, jsou světla a není tomu jinak i u e-tronu. Tady zase máme ty čtyři linie, které jsou jaksi signaturou, podpisem pro e-tron jako takový a zároveň tady máme tuhletu krásnou svítící část, která se nám rožne, když se nám rozsvítí potkávací světla a pak tady máme animované blinkry. A jinak to, co je jaksi zajímavé zase u elektromobilu, je, že kromě toho, že teda samozřejmě tady nejsou žádné koncovky výfuků, tak on má perfektně zakrytovaný spodek toho vozu, tak, aby zase měl co nejmenší odpor vzduchu. A jsou tady vyprecizované tady ty odtrhové linky, tady krásně takový detail odtrhové linky, aby vznikl co nejmenší výhření vzduchu za tím vozem a zase se snižoval odpor vzduchu. A tady ještě vidíme u 55 Quattro, že tady předpokládám, že to bude u té verze S za příplatek, tady máme mírný spoiler v barvě vozu.
E-tron má vepředu i vzadu krásná LED světla a vepředu můžete mít za příplatek to nejlepší, co v zásadě na osobním automobilu jako světla můžete mít, LED Matrix světla. Můžete si vybrat z 13 nádherných laků. Auto, co do rozměru je dlouhé 490 cm, potom při parkování ve městě nebo v garážích to poznáte, že to je kus auta, je vysoké 162 cm, široké 204 cm a světlou výšku má 17 cm, to znamená opravdu s ním můžete i na nespevněné cesty. A na těch nespevněných cestách si ten podvozek můžete zvednout o dalších 5 cm, respektive si to auto čupne v úvozovkách o nějakých 2,6 cm, když jede po dálnici, aby mělo menší odpor vzduchu. Kola to auto obouvá od R19 255x55 až po 21 285x40. To testované auto mělo 21 265x45 a bylo to velice pohodlné svezení, krásně to žehlí příčné rovnosti a je to také díky tomu, že mělo adaptivní pneumatický podvozek za příplatek. 6 airbagů máte ve standardu, další airbagy si můžete připlatit v příplatkových balíčcích. Auto má aktivní protikolizní systémy, hlídání jízdního pruhu, mrtvého úhlu, nouzové brzdění v případě kolizí nebo předvídání kolize a má 5 hvězdiček podle Euro NCAP. Je to bezpečný moderní vůz. Hodnota a servis. Audi si můžete koupit a servisovat v každém velkém městě. Je to dobře etablovaná značka v Čechách a na Slovensku. To auto má základní záruku 4 roky, respektive 120 000 km. Záruku na tu trakční baterii je potom 8 let, respektive 160 000 km podle toho, co nastane dříve. Ale ta moderní, výborně, řekněme, chlazená a špičkově jaksi designovaná baterie, když byste s ní ujeli na jedno nabití, kdybyste jezdili třeba od 10 do 90% té baterie a v těchto takhle cyklovali tu baterii, tak ona vydrží klidně 3000 cyklů, než začne degradovat o 20%. To znamená, že vy s ní najdete 750 000 km, než bude jaksi znatelné snížení té kapacity té baterie. Takže se vůbec nemusíte bát o životnost té baterie. V elektromobilech ta baterie ten vůz přežije. Servisní intervaly 2 roky, respektive 30 000 km podle toho, co nastane dříve. A ty servisní úkony bývají tak třetinové nákladově oproti spalovacím vozu, protože tady nemáte spotřební materiál, který by bylo potřeba měnit, typu oleje, filtry, svíčky, řemeny. I brzdy vám vydrží 3x, 4x déle než u spalovacího vozu. To znamená, že ty servisní náklady jsou výrazně nižší, než by u spalovacího vozu byly. A pokud jde o cenu, tak ta verze, kterou jsem testoval, Sportback 55 e-tron, tak jeho základní cena je 2 220 000 korun. Já bych si ten vůz nakonfiguroval zhruba za 2 360 000 korun. Pár věcí bych si do toho vozu přidal. Potom ta základní cena toho vozu nejlevnějšího e-tron Sportbacku s menší baterií je potom 1 950 000 korun a s těmi třemi motory, ten nejsilnější verze, je to potom 2 518 000 korun. Závěr neboli tátu faktor. Audi e-tron, tak jak jsem ho měl možnost si ho užít týden, tak za mne je to neskutečně tichoučké auto, velice kultivovaný jízdní projev. Na to, že to je auto, které má 2,5 tuny, tak překvapuje tím, jak je agilní a opravdu má hodně co jaksi nabídnout i těm, kteří se chtějí rozumně sportovně svést. Ano, pořád to bude SUVčko, pořád je tam ty 2,5 tuny, ale do sportovna laděné to rozhodně auto je. Je podle mě krásné, je velice prostorné uvnitř, tím pádem i praktické pro tu posádku. I pětičlenná rodina ho může poměrně solidně jaksi využívat. Za mě, z pohledu toho tátova faktoru, je to auto, které může být to první a jediné auto v rodině. Určitě ano. Bude vám dělat spoustu radosti při každodenním ježdění, bez problémů s ním můžete jezdit prostě na dlouhé výlety a i na další cesty, když pojedete nahory nebo potřebujete vést nějaké další předměty, tak tam dáte nahoru příčníky a můžete vést třeba rakev. Můžete si dát tažné zařízení, které vám uveze až 1,8 tuny brzděného přívěsu, zase to je úplně v pohodě. Velice rychle se to nabíjí. Pravda, na 50 kW těch nejběžnějších dobíjecích stanicích by to bylo trošku utrápené, ten poměr doba jízdy a doba nabíjení. Nicméně
Nicméně jako houby po dešti nám rostou jak v Čechách, na Slovensku, tak v Evropě ultrarychlé dobíjecí stanice. I v Čechách je máte každých 100 km, kde v podstatě poměr za 10 minut nabijete na 100 km reálné jízdy. To už je velice rozumné, to znamená při cestách po Evropě bude to jediné vlastně omezení toho vozu, že zhruba po 250 km budete na 25 minut nabíjet. To je tak jediné, co by vás v zásadě limitovalo. Čím by se mohlo Audi trošku pochlapit, je, že by do budoucna ty auta dělalo úspornější. Tenhle ten vůz modelový rok 2020 už je úspornější, než byly roky 2019. Znatelně je to lepší, podle mě tak o 10% se snížila ta spotřeba, respektive s tím pádem se zvýšil dojezd. Je i vidět, že ten vůz se vyrábí druhým rokem, že Audi už se podařilo odladit spoustu takových drobných, tak jak už to u všech automobilů bývá, že první rok se hledají mušky a ladí se, tak si to si myslím, že se Audině podařilo. To znamená, jste-li člověk, jaksi rodina, která má potřebu si kupovat ta větší SUV, tak rozhodně je to důstojné, moc hezké a velice příjemné auto. Takže za mě ten tátu faktor od 0 do 10 dávám 8. Děkuji pěkně, že jste sledovali další recenzi z kanálu Elektrodét na elektromobil, kdy každý týden přináším videa ze světa elektromobilu, respektive obnovitelných zdrojů energie. A pokud se vám video líbilo, prosím, dejte palec nahoru, sdílejte s kamarády, komentujte, staňte se odběratelem a pokud možno také patronem kanálu Elektrodét, lidé, kteří mě podporují jako nezávislého autora. Mějte krásný den a zase za týden. A ta její životnost bude hodně přes půl kilometru. To auto jenom tím pravým brzdovým pedálem, že byste, když ho dáte nohu z toho plynu, že by to auto šlo do úplného zastavení.